Dobrý den, po delší odmlce je tu zase podcast z Julisky. Dukla je po podzimní části druhé ligy až osmá. Na vedoucí zbrojovku Brno ztrácí prakticky nedostižných 14 bodů, ale na barážové příčky jen body 4. V zimní pauze se povedlo na Julisku přivést několik posil. Brankáře Rajchla, záložníka Bredu a taky mého dnešního hosta, útočníka Marka Červenku. Tak tě vítám v podcastu z Julisky, ahoj. Ahoj, ahoj. Marku, mluvit spolu budeme o tom, proč se výsledkově tak úplně nepovedla příprava, jakou kvalitu má severoirský fotbal, který se taky hodně zblízka poznal, nebo jakou roli bys měl mít tady v Dukle. Ale na úvod nefotbalové téma. Je to týden, co v Evropě začala válka, armáda prezidenta Putina zaútočila na Ukrajinu a vlastně se rozhořel nejostřejší vojenský konflikt tohoto století. Jak se to řeší u vás v kabině? Není teď ten fotbalový život prostě na druhé koleji? Co k tomu říct? No, tak je to strašný, jako co se děje, nebo nikdo z nás asi nečekal, že tady to ještě vůbec jako se dá zažít, že v dnešní době je tady to někdo schopen. No, tak samozřejmě řešíme to, tak jako je to všude v televizi, na internetu, takže člověk to řeší. Co k tomu říct, no, než máš, aby to co nejdřív skončilo, jako no, nebo aby se nějak usmířili, aby to bylo v pohodě, ale říkám, je to strašný, no, že v dnešní době tady to zažíváme, jako. V kádru Dukly je i jeden Ukrajinec, obránce Artem Kovernikov, tak jak to snáší, má příbuzné na Ukrajině? Jo, říkal, že tam má dědu nebo něco, takže jako samozřejmě určitě věřím, jako působí v pohodě, jako, ale samozřejmě určitě vevnitř asi ho to trápí, nebo musí ho to trápit, že má tam rodinu a pochází tam odsud, takže jako věřím, že ho to trápí dost. Jeho se vlastně netýkal povolávací rozkaz, protože má práci zahraničí, ale jinak dokázal by si představit, nebo mluvili jste o tom, co by kdyby musel narukovat? Upřímně, já jsem se s ním o tomhle vyloženě jako ani nebavil, ani jsem se na to nějak extra nechtěl ptát, že věřím, že těch otázek dostávám raky, ale dokážu si představit, říkám, jak se cítí, jako no, asi, takže asi kdyby tam musel jet, jakože nevím, jestli to, tak asi by jel, kdyby tam musel někoho, měl tam rodinu a měl někoho zachránit, tak asi si myslím, že by jel. Říká, že si dovedeš představit, jak se cítí, ale fakt si dovedeš představit, že ta válka vypukne třeba na území Česka a že ty bys prostě musel narukovat stejně jako my všichni ostatní? Já si to ve finále jako vůbec nemůžu představit, jako ani si to nepřipouštím, že by se tady to jako vůbec dostalo sem. Když chápu, že to je teda blízko už tomu Slovensku, tam na východě, ale upřímně si to vůbec nemůžu představit, že bych tady to zažíval. Jako. Plánujete k tomu sobotnímu utkání proti Jihlavě třeba nastoupit s nějakou stuhou v ukrajinských barvách nebo něco podobného? Vůbec nevím. Jako je možný, že třeba něco se vymyslí, ale já zatím o ničem nevím. Hostem podcastu z Julisky je jedna ze zimních posil Dukly, útočník Marek Červenka. Máš za sebou první měsíc tady v Dukle, tak jaké bylo to seznamování? Jo, já už jsem to říkal, jako kluci mě přijali výborně a ve finále já se na nic nestěžuju, jsem tady spokojený a říkám, všechno začne v sobotu a bude důležitý zvládnout začátek. Něco, co tě příjemně nebo nepříjemně překvapilo, pokud jde třeba o zázemí tady na Julisce, které je na, řekněme, špičkové úrovni? Jo, slušný, fakt slušný, musím říct, že jako Dukla určitě patří do té ligy a teď je to na nás, aby jsme pro to dělali maximum. Mluvíme spolu konkrétně přímo v klubovně, všude okolo nás poháry, jak na tebe dýchá ta historie? Jo, tak jako říkám Dukla je velký klub, který tady prošli. Vlastně jeden z nejlepších fotbalistů, co jsme měli a mají tradici, mají jméno. Fakt velký klub, pražský. Ty jsi pro klubový web mluvil o několika nabídkách, které jsi měl v zimě. Myslím, že už klidně teď můžeš být konkrétní, prozradíš, odkud byly ty další? Já jsem vlastně řešil takhle, já jsem ve Vlašimi, jako my jsem měl do léta smlouvu. Ale nějak se tam řešilo, že spíš oni jdou jiný koncept, jako hodně mladých slávistů a to, takže by to vypadalo, že v létě by asi by nenabídli nový kontrakt. Tak to na mě působilo. A vlastně já jsem tam dostal nabídku ze St. Petriku z Syrska na zkoušku, že bych tam měl na 14 dní jet. Nakonec vlastně jsem čekal, co nejdýl to šlo, až pak mi vlastně jakoby manažer oznámil, že to zatím nedopadlo. A pak samozřejmě jsem tam měl jako něco z Moravy, z druhé ligy, taky přední klub, ale říkám, pak jsem vlastně ozval Dukla a tím, že se s trenérem známe, a takže jsem neváhal a hlavně, co ještě rád rozhodli, že jsem Pražák a samozřejmě vždycky je příjemnější být doma. S trenérem Bohuslavem Pilným se znáte ze Sokolova, jak vzpomínáš na to působení, které tehdy nedopadlo úplně dobře, ale
co bys k tomu řekl? Jo, tak trenér tam vlastně přišel po podzimu a vlastně skoro udělal zázrak, že jo. Ve finále jsme skončili vlastně pátý po té půl sezóně. A to, že se ho nepovedlo, tak sám říkám, nám se nepovedl ten první půl rok a pak už to bylo těžký dona, i když jsme to dokázali. A vlastně jsme hráli do posledního kola o to, aby jsme se zachránili fotbalově. Že vlastně všichni už věděli před sezónou, že Sokolov končí ve druhé lize kvůli tomu sponzorovi hlavnímu. Takže si myslím, že udělal zázrak, no. Skončil vlastně, on, když tam přišel, tak skončil pátý po půl roce, no. Takže tak. My fanoušci od tebe čekáme tady na Dukle v první řadě góly, protože odešli jak Marek Fábry, tak Sandy Falej, kteří na podzim dali vlastně třetinu všech branek Dukly, tak doufám, že od sebe čekáš to tež. Jo, tak ve finále jako musím, jako, tak já jsem útočník a útočníci musí dávat góly, takže jo, vlastně góly, pomoc týmu, ale by se hlavně vyhrávalo, protože říkám, ten cíl by tady byl jasný, jako, tady nic jiného, ani člověk jako by neměl mít v hlavě, než to, že se pokusí o tu baráž. Dukla už hezkých pár let nemá takového toho typického hroťáka, co by se dobře orientoval ve vápně, co by uměl dát gól i z nešance. Jseš takový, nebo jak by se scharakterizoval fotbalově? Jo, tak jako říkám, když tak v útočnících to je vždycky, když dá první gól a když člověk dá brzo gól, jakoby v sezóně, budu doufat, že to přijde v sobotu, tak pak se cítí líp, každým tréninkem, prostě čím dřív dám ten první gol, tím to z toho útočníka spadne a pak samozřejmě je to o té kvalitě, takže myslím si, jo, že jsem jako rážová vápna, že snad nějaký gol dát umenu. Spíš jsem se ale dočetl, že jsi breakový hráč, který dostává míč rád do běhu, zatímco Dukla se přeci jenom snaží hrát dlouhodobě spíš na rážečky, míče rychle od nohy. Jak to půjde dohromady? Takhle, jakdy, jako já jsem, nedělal mi to problémy nabíhat, tam si říkám, každý trenér chce něco jiného, já trenéra plnýho znám, tak asi já vím, co po mně chce, jaký chce hrát styl. A nevadí mi ani to, samozřejmě jsem od toho, abych v tom vápně byl a ty goly dával. Nejsilnější, nejslabší stránka, neboj se být kritický, pokud mluvíme o rychlosti, hře hlavou, pravačce, levačce. Jo, samozřejmě levou nohu mám slabší, ale zase si myslím, že snad pod balón podře umím, pomalej taky nejsem, tak uvidíme, až to začne všechno. A jedna slabina, něco, na čem se snažíš pracovat nejvíc? Určitě na hlavě, no, na hlavu bych potřeboval zlepšit. Neříkám, že mám špatnou, ale nemám jí úplně nějakou vynikající na útočníka. Výkonný ředitel Dukly David Šrámek o tobě mluví jako zdravě drzém hráči. Myslíš si to taky, v čem ta drzost spočívá? Drzost, no, jako nerad prohrávám a věřím, že tady ty kluci budou taky tak nastavení, jako nikdo asi z nás nebude chtít prohrávat. Tak už jsem si někam něčím prošel, myslím si, že nějaký věk jako mám, tak jako doufám, že se nám bude dařit prostě, no, jako týmu. V přípravě jsi nastupoval buď na hrotu sám, anebo vedle Quadriho a Dedirana, jak ti to vyhovuje víc? Nevadí mi ani to, jako já jsem byl zvyklý hrát na dva útočníky, i na jednoho. Říkám, nedělá mi to problém ani to, bude to rozhodovat trenér, jak to postaví. Když jsme u té přípravy, musím tě poprosit o vysvětlení toho posledního zápasu proti Motorletu. Může vůbec Dukla hrát o čelo druhé ligy, když výsledkově takhle vybouchne proti týmu z ČFL? Jo, jako všichni jsme si toho všakně vědomí, samozřejmě je to osudný výsledek a teď je na nás, jak se tomu postavíme. Samozřejmě musíme to jít za hlavu, sobotu to zvládnout a věřím tomu, že to je za náma, že se to spláchne a jede se dál. Samozřejmě, kdyby nám to v sobotu nevyšlo, tak je to prostě blbý, ale teď až v sobotu se ukáže, jak jsme připravení, jako co, jak jsme na tom a myslím si, že v sobotu začíná pro všechny jako soutěž. Samozřejmě tohle je to ostuda a nemělo by se opakovat. Takže spíš než nějaká slabší morálka v týmu, vnímáš teď takovou tu snahu odčinit to, ukázat, že prostě jo, určitě, jako já si nemyslím, že bychom jako úplně extra někdo něco podcenil, nebo něco tam první poločas nám nevyšel, tam jsme takticky, jsme nestáli dobře, třeba některé věci, někdo, nedrželi jsme své posty, bylo to takový ledabilý, no a samozřejmě oni to potrestali a druhý poločas už nebyl špatný, začali jsme pak blbý gol, ale říkám to, teď už všichni jsme nastavení, takže v sobotu na hlavu a tady to jsme hodili za hlavu a věřím, že to sobotu pro nás začne vítězně. Zimní příprava prý byla tentokrát opravdu hodně drsná, ty nemáš tedy s čím srovnávat třeba s před rokem, ale jak jsi to vnímal? Jo, tak určitě, já jsem se vlastně přišel a už během prvního týdne jsem zjistil, že se tady trošku běhá víc, takže jako asi se tomu, je to každá zimní příprava je těžká, náročná, takže asi to člověk musí polknout a
doufám, že z toho budeme těšit. No. Pokud jde o to první jarní kolo, domácí sobotní zápas s Jihlavou, máš už náznaky nebo třeba přímo informace, že budeš v základní sestavě? A jak se těšíš na tu premiéru? Žádný náznaky, asi nevíme, ještě ani sestavu, ani náznaky taky nemám, ale samozřejmě jo, tak těším se, bylo to, nevím, jestli dva měsíce celý dlouhá příprava a teď už tam to začne, bude se dát o body, o peníze a cíle jasné, no, takže už se všichni těšíme. Marek Červenka je hostem podcastu z Julisky. Ty jsi odchovanec Slavie, nastoupil si za ní do 11 ligových zápasů a v nich vstřelil jeden gól. Světe div se, bylo to na jaře 2015 proti Dukle. Vzpomínáš si na to? Vzpomínám, to bylo vlastně pod tribunou Sever, jsem dal tyčku, se odrazilo a pak jsem to dal Radičovi podél nohy, takže jo, vzpomínám. No. Připomněl ti to Filip Rada? Nebavili jsme se o tomhle moc, no, tak jsem... Nebavili jsme se, spíš o kávě. O kávě? O kávě, no, spíš. Jste oba milovníci kávy, marisky. Jo, má rád kávu, no, já taky, takže o kávě jsme se pobavili, no, spíš. Takže jestli s někým zajít na kafe z Dukly, tak jednoznačně Filip Rada. Jo, má rád kávu. Tehdy díky té výhře nad Duklou se mimochodem Slavia zachránila v lize. Ve světle dnešních událostí to zní skoro až neuvěřitelně, protože už o dva roky později získala titul, pak ještě další dva. Proč pod nimi nejsi podepsaný? Jak to, že ses nedokázal ve Slavii víc prosadit? Jo, tam to si taky si to člověk vyčítá, no, že prostě jsem tam byl za trenéra Uhryna, no, ten nějak náděl jsme si nesedli, ale prostě poslal mě na hostování do Baníku. Pak jsem si nějak vrátil, ten nebral mi nějakou šanci dál, no, prostě to nevyšlo, no, říkám, byl jsem tam v době, kdy to tam úplně prostě nefungovalo, nechodili peníze. Lidi byli trošku i proti nám z začátku, že jo, nedařilo se nám. Takže byla to špatná doba, no, pak najednou se celý otočilo, přišel super sponzor pro Slávy a dneska je to nejlepší klub v Česku, co je? Takže jsem se akorát minul tu dobu, kdy se to lámalo, že se to všechno otočilo a teď je to nejlepší klub u nás. Nakolik v tom tehdy roli hrálo to, že vlastně absolutní jedničkou v útoku byl Milan Škoda, který asi do sestavy nikoho dalšího moc nepouštěl? 100% ne, Škodák hrál výborně, měl skvělou sezónu a já jsem se od něj jenom mohl učit na tréninku, takže 100% mě, pak tam ještě byl Tomáš Necit, takže jsem jako trénoval s výbornýma útočníkama, takže jo, Škodák 100% číslo jedna ve Slavii a i teď dokazuje, že pořád je to výborný útočník. Těch hostovaček pak přišlo víc, nejen Baník Ostrava, ale i Sokolov, Žižkov, Vlašim, potom i odchod do Teplic, to už se ti musela trochu točit hlava z toho věčného cestování, ne? Jo, tam říkám, tam některé ty hostování jako ani nevyšly, tam párkrát jsem si jako úplně ani nesedl s trenérem, nebylo to úplně optimální. A pak vlastně mi pomohl Dan Šmejkal, když jsem se vracel do juniorky Slavie, tam jsem nějaký goly dal. Šel jsem do Ačka, pak vlastně on šel do Teplic a vzal si mě do Teplic a tam jsem vlastně prožil nejlepší část ligovou, jakože jsme tam hráli o poháry, o UEFu, jsem dal 8 gólů za půl roku, takže tam se sešel super tým, škoda, že jsme to neuhráli dál. No. Jaký ale je život fotbalisty, který vlastně mění tak často dres, nemá skoro žádnou jistotu, asi se to pak už odrazí i na psychice. Chceš pak ještě vůbec hrát fotbal, když prostě se pořád stěhuješ a nikde se nemůžeš úplně chytnout? Tak samozřejmě není to příjemný, ale člověk by měl dělat to, co ho baví a pořád si myslím, že fotbal je ta jedna z nejkrásnějších prací, co člověk může dělat, jakoby fuzov, když to přeženu, děláš svůj koníček a... Takže jo, 100% možná je lepší mít někde delší smlouvu, 100% že je to, ale zase já úplně toho zastánce nejsem, já mám radši, když ty smlouvy jsou třeba na rok, ať ten hráč má motivaci a když bude rád dobře, tak ten klub s tebou vždycky tu smlouvu prodlouží, když to přeženu, takže úplně dlouhý, nejsem zastánce dlouhý smlouv, samozřejmě máš klid na práci a to, ale spíš si myslím, že každý by se měl zlepšovat a posouvat se dál. Ty máš tady na Dukle smlouvu na rok a půl. Předpokládám, že cílem buď pro letošek nebo příští sezonu jednoznačně návrat do ligy. Co se pro to dá udělat? Makat, trénovat, co jiného. Říkám, bude strašně důležitý začátek, ať to třeba nevypadá, ale myslím si, že první tři kola, když se zvládnou, tak ráze jsme tam nahoře a pak už bude na nás. Takže chytí začátek a... Myslím, že ta druhá liga je těžká, tam ve finále není úplně nějaký lehký super, takže na každý zápas se soustředí, připravit se a říkám, musíme doma 100% vyhrávat
tam by to mělo být jasný a venku se pokoušet sbírat body, aby jsme na tu baráž aspoň uhráli. No. Ona Dukla začala hodně dobře i podzim, ale pak přišla taková nešťastná porážka v Líšni doma s Příbramí a ty si vlastně Duklu v barvách Vlašimi doma zažil už, nechci říct rozloženou, ale v té trošku slabší formě, jak na tebe tehdy působila. Protože to je v říjnu, to není zas tak dávno. To je v říjnu, no. Jo, samozřejmě, jako zažil jsem jí hrát líp, určitě, stoprocentně. Ale říkám, co jsem tady ten měsíc a půl, tak jako tady ty fotbalistky jsou šikovní a teď je jenom o to tam dát jakoby to srdce a i když můžeme prohrávat, tak vždycky ten zápas člověk může otočit, takže nikdy se nezdát a věřit to, že nám to bude klapat, no. Já doufám to, že jo, protože si myslím, že parta tady je super, takže cíl je jasný. No. Vraťme se ještě k té tvojí fotbalové historii, protože jsi jako jeden z mála českých hráčů vyzkoušel v kariéře taky severoirský fotbal. No. Krátce si hrál za Linfield v roce 2019, no. Tak se to vůbec přihodilo. Teď jsi naznačil, že jsi měl další nabídku ze Severního Irska? To bylo tady, tak jsem měl nabídku z Irska, ze San Patriku a předtím jsem byl Severní Irsku, to se přihodilo tak, že jsem byl v Teplicích. Tam vlastně přišel se vyměnil trenér, trenér Šmejkel skončil, odešel, přišel tam trenér Hikal. Na něj jsme si nesedli, ale prostě měl jiný plány s útočníkama, já jsem se mu tam nevyšel. A tak jsem hledal co dál, jakoby, a chtěl jsem zkusit už nějaký zahraničí, něco nového, protože si myslím, že každý měl mít cíl si zkusit aspoň ten venek, minimálně aspoň něco. Přišla tady ta nabídka, bylo mi řečeno, že to je vlastně něco tady jako tady u nás Sparta Slávě, velký klub, který vyhrál asi 50 titulů. Jel jsem tam, chytil jsem se, zůstal jsem tam a říkám to asi všude a všem. Vrátil bych se hned, bylo to super, jak po té fotbalové, po lidské stránce, člověk se naučí jazyk. Jo, neskežuju si, vlastně jsme vyhráli znova titul, jel jsem tam zůstat na ty poháry, tam jsem vlastně chytil Karabach na předkolu UEFA. Jo, všecko to, akorát pak to nedopadlo prostě nějakýma okolnostma, no, který bych asi nechal být, jako nebylo to vyložené z důvodu fotbalového, že trenér vlastně se mnou loučil a říkal, že mě tam chce, že by byl rád, že se hrajou tři poháry, že tam je hodně zápasů, že by byl rád, kdybych se vrátil. A pak tam vzniklo nedorozumění jako, no, mezi manažerem a asi tím klubem. Já tu pravdu asi možná ani úplně nevím, ale prostě to nedopadlo a skončil jsem tam, no. Takže tak. Říkal jsi o tom, že se zlepšila tvoje angličtina, ona ta severoirská angličtina je trošku jiná než... Úplně se nezlepšila, ale... Tak rozumíš dneska severoirovi, protože já upřímně řečeno třeba když mluví Velšan nebo Skoc, tak já, vůbec no, nevím. Ano, tak oni mají úplně vlastně jiný ten slang, no tak dneska se stačí podívat, jak mluví McGregor, jako no, to člověk má úplně to, ale já jsem měl výhodu, že vlastně jsem bydlel na baráku s tím spoluhráčem jedním, který vlastně... Dělal i srandu v kabině, takže jsem daleko rychleji zapát a říkám, absolutně jakoby si na nic nestěžuju, jakoby na ten život tam a i na to, na jiný styl, na jiný styl hry. A ten klub byl prostě výborný, protože říkám, vyhráli jsme titul a pak i trápili ten Karabach, pak jako, takže jo, takže velká zkušenost a doporučuji všem. Linfield je opravdu hegemon, protože v Severním Irsku získal už 55 ligových titulů, teď je v lize třetí, ale jenom s malou ztrátou. Kam bys zařadil tu severoirskou ligu kvalitativně? Je to trošku jiný styl, je to fakt jako, je vlastně jak hraju Severní Irové nebo Irové repre, tak si tam hraje i ta liga, jako, protože tam vlastně oni mají dlouhý out, mají skoro jako roh, je to tvrdá soutěž, fakt jako tvrdá, musím říct, moc se tam jako fauly nepískají. Všichni jsou připravení, myslím si, fyzicky výborně. Moc fotbalu tam toho extra není, ale říkám, zas tam jako uděláte zkus, lidi vám za to tleskají. Je to tam prostě, je to prostě australský fotbal. Samozřejmě nedá se srovnávat s Anglií nebo tak, ale určitě jakoby je to jiný než tady u nás, to 100%. Takže nemáme od tebe neře čekat, že se budeš lehat po jakémkoliv kontaktu. Jseš naučený na tu drsnou hru. To 100%, protože tam se napískal každý třetí faul, takže tak, ale mě to ani jako, já mám i tu hru na tom založenou, že úplně extra jako dokážu přijmout, ale i rozdat, takže to mi jako úplně asi nějak nevadí, no. Prozradíš, kde bydlíš tady v Česku, jak daleko to máš z domova na Jilisku, jestli i to byl jeden z faktorů, proč jsi tu zakotvil? Jo, tak 100% říkám, já jsem Pražák, narodil jsem se tu, takže Dukla pro mě byla pak jako jasná volba. Mám to sem asi 20 minut, tunel, já bydlím u Edenu, u stadionu, tam u Slávy, takže 20 minut, tak to jsem mám, když to dobře je, takže úplně v pohodě. Z toho mi tak nějak vychází, že jsi slávistou docela zůstal. Je to tak?
Tak jako, jo, určitě, jako kdybych měl říct Slávě, Sparta, tak jednoznačně Slávě, jako to bez debat. Tak, hrál jsem tam, bydlím tam, vyrosen tam, brácha tam hrál. Vlastně skoro celá naše rodina je slavistická, takže tam moc Spartu jako nemáme. No. Začal jsem mluvit sám o svém bratrovi, tak toho pojďme trošku využít, protože příjmení Červenka, pozice útočník, klub Slávia, to všechno dlouhé roky neplatilo jenom pro tebe, ale taky tedy pro staršího bratra Romana, hokejového útočníka, mistra světa. Teď je nejproduktivnějším hráčem švýcarské ligy, hraje za Rapperswil. Jste se docela podobní, to asi nebudu první, kdo ti to říká. No, 100%, říkám, těch otázek už na něj bylo mraky a jak říkám, jako my spolu máme výborný vztah, vlastně v finále se i jakýkoliv angažmá, nebo to, co i teď tu Duku jsem vlastně řešil s ním a máme spolu výborný vztah, bavíme se o fotbale, on mi může jako radit vyloženě, jakoby, jak se tam dostal ve finále, jako co to vůbec obnáší být profesionální jako sportovec, takže on je příklad toho, že když se tvrdě pracuje, že pak se vám to vrátí, no, časem. Jak se to stalo? Protože on je o 7 let starší, že začal s hokejem a ty si potom začal s fotbalem. Dočetl jsem se, že tě nebavilo bruslit. Je to takhle jednoduché? Takhle jednoduchý to je vyloženě, protože mě hokej baví a já mám hrozně rád. I si to že docela umím, že jakoby... Ale říkám, nebavilo mě bruslit, to byl vlastně ten jediný důvod. Ne, že bych neuměl. Ale nebavilo mě to, tak jsem šel na fotbal, no, ale říkám, u nás v rodině jako fotbal, hokej, tenis jsou tři nejpopulárnější sporty. No. Už brachu přebolel ten olympijský neúspěch, protože byl kapitánem národního týmu v Pekingu? To si myslím, že ještě v něm zůstane, tak samozřejmě je to jednou za 4 roky, možná pro něj poslední olympiáda, že bude mu 40 za 4 roky, nevím, jestli bude mít ještě chuť. Ale je to škoda, protože ten tým nebyl, nemyslím si, že byl úplně špatný a je to škoda a myslím si, že to v něm ještě určitě je, protože tam je udělal úspěch, jako asi jako všichni, ale je to škoda, ale tam je dobrý, že vlastně oni hned jakoby za 5 dnů, za 4 dny hráli, takže když člověk hraje pak další zápas jiný už ve svý lize, tak na to jako rychleji zapomene, ale určitě to asi v něm je, 100%. Sledoval jsi zimní olympijské hry mimochodem a jaké sporty třeba kromě hokeje sleduješ nejradši, ty zimní? Jo, sledoval jsem určitě, jak si člověk toho běžel to v televizi ráno, takže jsem, když jsem přistal, jak jsem se podíval, hokej, lyžování baví, ty sjezdy a tady ty věci, to mi baví, takže lyže, hokej určitě jsem sledoval. Ty často říkáš, že brácha je pro tebe vzorem, mluvíš o něm možná spíš jako o tátovi, než o starším bratrovi. Jaké vlastnosti na něm nejvíc obdivuješ? V čem bys chtěl být třeba jako on? Jo, tak jako říkám, ta pracovitost, protože vím, jak trénoval, co tomu obětoval. A určitě jako i pohled na život, myslím, že má správnej, takže když nějakou radu chci, tak určitě zavolám jemu. Hostem prvního letošního podcastu z Julisky byl útočník Dukly Marek Červenka. Marku, díky, že jsi nám věnoval čas a ti to nehřepálí. Díky, mějte se.